následná prostě chtěl mě vejvolat v záchranu. A kurva, to je dílo, pane, to je dílo. Máte tušku? Můžeš mě půjčit tušku? Máš u sebe tušku? Tušku, obyčejnou tušku, půjč mi tušku. Půjč mi tušku. Nemám v kapse tušku, půjč mi. Půjč mi tušku, prosím tě, nemáš tušku? Půjč mi tušku, kurit, kurit, kurit. Kurit. Ani nejím za mě. Nemáš tušku? Tušku, ne? Tušku, nemáš? Tam kamen měl tohle, že můj barik. Jenom to přečtěte! Přečtěte! Co mě provedli? Od to roku pochybili. No, tak já mám prostě žádný ohlášení. Haló! Já se bavím normálně, ať mě nevyhrožuje. Prostě mám žádný ohlášení, tak mě nebude vyhrožovat. Já mám. Jenom to přečtěte! Přečtěte, co mě provedli! Thank you.
to přečtěte! Přečtěte, co mě provedli! Okradli mě veřejně!